kusy doby, kdy to byla nejvíc OP pistolka, pak se z ní pak to byla ČZ a už jenom potom možná bylo ještě předtím. A pojď se to tady teďka Grejti otevírá na Tomáčku, pojď se tady ještě pokračuje, vidíme se na ten třetí frak. Per 250 v rukou Grejti, tak se ještě spíš Raiden, proč tam jako takhle běžel. To taky nejsem jistý, ale já to kopec zachraňuje. Posledních 12 sekund, tady není co by Grejti mohl vymyslet, hráči mu tady schovávají za tím sajtem. To je strašně moc proměný, to snad není možný! Great! Alvin za to zaplatí životem, tam někdo se snaží vrátit zpátky do toho sajtu z Jore, co tady budeme se teďka otáčet ze strany na trnu. Krásně to tady hraje, získává už druhý kill, třetí kill se taky připíše a je to kvadra pro z Jore. Vidět, děkuji. Max tady tam jde dopředu, zatím hledá ty hráče, Jeren je tam přímo za tím smokem. Díky tomu Max úplně přesně neví, teďka o sobě dává vědět, ta bomba je samozřejmě položená na banku, na schody, kde jsou právě oba dva hráče, jestli to by Fate, přes tam zvlášť, tak Max získává tohle ten kill, tady to pravděpodobně bude smokovat, háže tam Hečko, jde dopředu a získává i druhý kill! Navíc ten defuse kit tam k dispozici je a tím pádem má. Ale nakonec je potrestán Dandinkem, výborně Pemi, a ještě jestli přidá další hlavičku, tak už by to opravdu mohlo být zajímavé, ale vypadá to, že eSports tuba, chtěl jsem říct, že nebude feedit, ale Fragile tam píknul a... come on! Pemi, no, ty blázne, to bylo krásně zahrané.